Dobrý den, dnes si ukážeme, jak si jednoduše vytvořit vlastní návrh svadebního oznámení v online editoru Canva. Potřebujete vytisknout svadební oznámení, ještě nemáte vytvořený návrh, tak my tady nabízíme vlastně pomoc s krásným online nástrojem pro tvoření Canva, což je vlastně velice populární nástroj. A když si kliknete na ten odkaz, tak vám to ukáže tady vlastně základní stránku a my začneme tím, že si zvolíme vlastní velikost. Standardní velikost pro svadební oznámení je formát 105-148 mm, což je vlastně čtvrt stránky. Je to formát A6, takže ty jednotky si změníme na milimetry. Napíšeme si tady rozměr 105-148 a vytvoříme nový návrh. Pak se nám vlastně ukáže prázdná stránka a vedle hned tady vidíme prostě hledej šablony. Tak si napíšeme svadební oznámení a nám to ukáže krásné už vlastně navržené svadební oznámení, z kterých si můžeme vybrat a si je přizpůsobit. Tak si tady jedno prostě vybereme a všechny tady ty elementy se dají editovat. Ono je důležité, když člověk si dělá prostě takovéto pozadí květinky a tak, aby ty květinky trošku přesahovaly přes ten papír, protože tomu se říká přesah, neboli spadávka u tisku a to slouží vlastně, když ten návrh je přetažený a chcete, aby ten vlastně návrh byl tištěný až do okraje papíru, aby to nebyly žádné bílé čáry nebo okraje, tak to musí být takhle přetažené z toho důvodu, že my vlastně, když to vytiskneme, tak my to tiskneme s těma extra 3 mm nebo 5 a ořežeme to potom do té velikosti a tím pádem vznikne ten tisk až do okraje. Takže když to máme upravené, jenom prostě potvrdíme a můžeme si tady přidat různé prvky, jo, najdeme si tady, napíšeme, já nevím, pozadí, jo, že tu jsou různé pozadí, které tam můžeme doplnit, anebo tam napíšeme, já nevím, svatba a nám to vyhledá další svadební elementy, které si můžeme vlastně jenom pěkně tady vložit, jo, doupravit, to prostě už záleží na tom návrhu. Potom další část je si přepsat ten text, jo, kde vlastně vy si tudy můžete prostě dvakrát na to kliknete a přepíšete si ten text nebo si doplníte, tady si můžete přidat textové pole, že si ho tady vložíte do toho. A u toho textu ho můžete různě editovat, můžete si tady třeba vidíte, ty řádky chci mít trošku od sebe, tak si to tady prostě to řádkování nastavíte, dáte si trošku prostě víc ten řádek, prostě vidíte, že funguje. Jo. Odsouhlasíte, ano, tak se mi to líbí. Tady ty elementy, co si vytáhneme, nám to tam neruší, to už asi potřebovat nebudeme, tak to můžeme taky zrušit. Teďka tady toto jméno dáme trošičku níže, výše. Jo, můžeme tady změnit text, velikost. Jo, trošku ty řádky dáme asi k sobě, to hodně roztáhne. To bude asi pěkné. Tu máme trošičku prostor, to už prostě záleží na tom, prostě na tom návrhu, jak si to pravíte. Tady to asi trošku zvednu, ty kytičky. A tam máme více místa. Jo, teď to můžu krásně posunout nahoru. Jo, je to takové prostornější. No a vidíte, už tady máme první problém. České písmenka s háčkama. Většinou to bývají české písmenky, ne ani tak s čárkama, ale s háčkama, na to si musíme dávat pozor. A budeme muset změnit font. Jo, takže když si to zaznačíme všecko, tady jsou ty fonty. A tady už vlastně vidíme různé fonty, kterým to můžeme prostě poměnit. Najdeme si font, který prostě bude mít, což tady ten vypadá, že tam má ty háčky. Jo, teď vidíte, že to je veliké, tak ten font můžu trošičku změnit. Zase roztáhnu trošičku ty řádky a vidíte, už nám to tady začíná pěkně vypadat.
Jo, vidíte, že ty háčky prostě tady u těch elementů už se ukazují, takže to je krásně. Teďka tady přepíšeme jméno, jo, napíšeme si Lenka, a napíšeme Tomáš a zas máme tady ten problém, tak si prostě zkusíme ten font najít, za který ho vyměníme. A může být i tady tenhle. A nebo co u těch jmén, jo, tady u toho bych to měnil a u těch jmén, když se vám prostě líbí ten originální font, tak jelikož tam toho editování není hodně, tak stačí, když tam prostě jenom napíšete s a my už tam ten háček doděláme, ale prosím, je důležité nám to potom při objednávání tady napsat do té poznámky, aby jsme prostě věděli, že tam je třeba udělat nějakou tu úpravu. Je to velice důležité, aby jsme to prostě jenom nevytiskli a vám to přišlo bez toho háčku. Jo. To je jenom třeba sdělit, že tam jsou takové chyby, které my můžeme prostě upravit. Potom dále napíšeme měsíc. Jo, a vidíte, že zase tady už máme tu chybu s tím R je trošku jinačí. A přeměníme ten text. Takže omlouvám se. Už podíváme se, jaký to je text. To je ten Libre, ale tak se zase zaznačíme a tady jenom prostě označíme. Už je to zase trošičku větší. Víme, že ten font si prostě zmenšíme. A tady si napíšeme neděle, anebo prostě nám to zase hodí ten háček, sobota, a zase si označíme, změníme to na ten font. Tady máme čas, ten si předěláme, já nevím, jestli ta svatba začíná v 11 hodin, tak si napíšeme 11 hodin, taky to přeměníme na ten font. Přepíšeme rok. Ať to máme jednotné, taky tam prostě přeměníme ten font. A můžeme to udělat i u té 20, když u té 20 nemusíme, to je jináčí font. Jo, takže už prostě zkontrolovat si ten datum. No a tady potom už jenom napíšeme nebo změníme si prostě místo té svatby. Jo, taky přeměníme ten font. No a ještě trošičku zmenšit. A vidíme, že svatební oznámení je prostě jednoduše, krásně, rychle přepsané. A pak už jenom stačí jít na sdílet a tady napíšete vlastně info mdprint, náš e-mail. A kliknete sdílet. Jo. Tady dáte, co můžeme upravovat, komentovat, zobrazovat. Tak bych to nechal vždycky na tom upravovat, ať když tam jsou nějaké drobnosti, co je třeba upravit, ať máme tu možnost. Jo. Upravovat, aby jsme prostě vám s tím mohli trošičku pomoct, když je třeba. A pak jenom tady stačí napsat nám nějakou zprávu, zhotovili jsme prostě oznámení v Canvě, prosím o kontrolu a jenom kliknete sdílet. A Canva nám automaticky vlastně pošle odkaz na tady ten návrh a my ho už potom zpracujeme s tou objednávkou. Jo. Potom tady stačí napsat prostě ty změny, taky nás na to upozornit, napsat tam, pošleme prostě návrh v Canvě a zbytek už toho oznámení, to si tady už dáte počet kusů, jo, to je ten formát, můžete mít i ty vlastní formáty, ale většinou ta A6 je prostě standardní. Je na to spoustu obálek, prodáváme taky obálky, takže ono
když jsou ty obálky potom větší na A5 nebo na ty nestandardní formáty, tak ono ty obálky si těžko zhání, ale většinou na ten formát A6 těch obálek je spousta, to potom uvidíte u nás na těch obálkách. My jich tady ještě všechny ty barevné obálky nemáme, taky ty obálky můžeme potisknout s nějakým motivem, tak nám stačí prostě ten motiv taky v Canvě si ho to víte, můžeme na ty obálky napsat prostě variabilní údaje, jako je jména, různé na obálky, že to je prostě vytištěné, adresy a takové věci. No a potom jenom vlastně projedete a dokončíte objednávku. Doufám, že vám tady toto video pomohlo a budu se těšit prostě na jednak na objednávky, ale hlavně na to, že uvidím nějaké reakce, že vám tady tyto videa pomohly k vytvoření těch grafických návrhů pro ten váš speciální den. Tak děkuji, mějte se krásně a přeji krásný den. Nashledanou.